Tak já zdravím všechny chovatele králíků. Dneska bych chtěl komplexně probrat příslušenství králíkáren, který se běžně nazývá kotiště nebo hnízdiště. V mém případě já mám oblíbený název matečník. Zkrátka jedná se o zařízení, které samici simuluje noru. Noru, ve které potom ta samice porodí mláďata a prvních, já nevím, 14 dní je tato nora, vlastně ty mláďata chrání před vnějšími vlivy, jako je třeba chlad, ale i teplo a tak dále, jo. Čili matečník má zabezpečit prostě ochranu těch mláďat v první řadě před vnějšími vlivy a také vytvořit té samice nějaký jakoby prostor, který vlastně ona vyhledává pro porod, čili vytvoření nory. No, tady tato záležitost, ku podivu, v knihách je prakticky absolutně nedostatečně popsaná. Nejspíš to bude z toho důvodu, že sami ty lidé nemají dostatečnou praxi s těmito zařízeními a taky nemůžou ani nějak blíž popsat. Nicméně já vypíchnu nejdřív to, co se píše v knihách, abyste viděli, že ono se tam toho opravdu moc nepíše. A pak si řekneme něco dál z mý vlastní praxe, jo? A z praxe jiných chovatelů, který já jsem jakoby, od kterých já jsem to vlastně okoukal. Protože to není můj vynález, jo? A vlastně jsem začal na základě zkušeností úplně cizích lidí. Takže helejte se, jo? Třeba tady v této knize. Knihy tady, já mám tři, z kterých teďka čerpám nějaký informace. Máme tady, začínáme s chovem králíků od Zdeňka Kunce. Je to opravdu slušná kniha, velice, velice praktická. Prakticky kniha je zaměřená na výrobu králíkárny a nějakého příslušenství. Jsou tam podrobné návody a i spousta přípravků tam je. Nicméně třeba o matečníku tam není snad ani, no zmínka tam je, jo, ale jak by měl třeba ten matečník vypadat, jo, jaký by měl mít tvar, velikosti a tak dále, tak to tady není asi nic. Tak pak tady máme další knihu od Josefa Zadiny a mnoha dalších lidí, protože to psal celý kolektiv. Chov králíků. Tak já ho takhle otevřu. Tak a tady se podíváme, co tady máme psáno o porodu. Jo, já jedu bez stříhání, jo, tak se nedivte té kvalitě, jo, ode mě tady. Prostě já nemám teďka počítač, ze stejného důvodu já prakticky nechodím na internet, takže ani na ty komentáře teďka v poslední době moc nereaguju, ale dřív nebo později se tam k tomu taky dostanu, to se nebojte. Všechno si přečtu a všechno nějak proberem pak ještě. Takže co tady máme na téma matečník? Tady máme porod. Králicím je nutné věnovat dostatečnou péči nejen v období březosti, ale i při porodu. Na porod je potřebné připravit i kotec, především ho řádně vyčistit. Vhodně působí vložení kotiště, neboli hnízdiště, neboli matečníku. Při klecové technologii chovu je to nezbytné. Důležité je i při klasickém chovu v králíkárnách s roštovou podlahou. Rozměry kotiště jsou závislé na velikosti zvířat. Králice musí mít k dispozici i vhodný materiál na stavbu hnízda, seno a slámu. V době před porodem a při porodu je nutné králici zajistit klid. Doporučuje se i vytvoření mírného šera vhodným zakrytím kotce. Tak.
To je asi tak zhruba všechno, co tady máme o tom matečníku, čili skoro nic. A tady máme pak nějakou kresbu, takovou schematickou s nějakýma základníma rozměrama. Na ty rozměry berte důraz, jo? To, co tady jsou ty rozměry uvedený, tak jsou opravdu optimální a prostředí plemeno králika, jo, optimální. Maximálně, co tam můžete zmenšit, je ta šířka těch 40 cm, tak minimum je 30 cm. Jo? Tohle to už je takový komfortnější, ale těch 30 cm je minimum prostřední plemena. To mám já. To ale vysvětlíme později. Jo, tady třeba tohleto kotiště třeba, co tady je s těma rozměrama, jo, tak a i ten popis, jo, tak ten je absolutně nedostatečný, později pochopíte proč, jo, takhle podle toho, kdyby někdo z vás si vyráběl to kotiště bez nějakých dalších vědomostí, které já vám se tady pokusím předat, tak pohoříte, jo, můžete mít problémy s tím okocením. Nebo s okocením ne, ale můžou být problémy. Tak jdeme dál. Tady máme knihu od Havlína a kolektivu Domácí chov zvířat. Velice výborná kniha. Tak. A jdeme, jo, to zase opět k tomu matečníku. Zařízení králikáren. Ke vnitřnímu zařízení králikáren počítáme hnízdiště, jesle, krmítka, napáječky. Já bych tady ještě chtěl říct to, na tento text, co já budu číst, tak dobře poslouchejte, protože tady je toho o tom matečníku napsáno úplně nejvíc. Byť ne úplně všechno, ale je to tady nejvíc a všechno, co tady je napsáno, tak je to docela podstatné v praxi. Jo? V klasických kocích s rošty i v klecích je třeba používat vložená hnízdiště. Jsou to dřevěné truhlíky, bedničky, jejíž velikost se řídí velikostí plemena. Pro střední plemena je nutná výška 35 cm, šířka 40 cm a délka 60 cm. Část některé stěny, po případě víko, bedničky, musí být odklopné. Otvor, kterým samice prolézá dovnitř a ven, musí být dostatečně velký a jeho výška rovná asi 2/3 celkové výšky. Ve spod zůstává otvor přehrazen. Tohle je velice důležitý. Jako velmi vhodné se ukázalo zhotovení trvalých hnízdič po stranách kotců určených pro chovné králice. Kontrolní dvířka jsou pak přístupná zvenčí v průčelí králikárny. Jo, čili to hnízdiště nebo kotiště nebo matečník lze řešit i způsobem, že je vlastně součástí té králikárny. Rozhodně tady tato stavba, tady tento doplněk není vhodný pro králikárny, kde se s matečníkem nepočítalo, jelikož v takových králikárnách je většinou, ve většině případech málo místa, ani by se vám tam nevešel. Tak důležitá je ta kresba, jo? Protože tady jsou docela podstatné ty rozměry. Jo, opět, jo, tady máme šířku, jo. Já se divím, že tam psali 400, a tady mají 300, jo. Tady mají šířku 300. Tu šířku 300 berte opravdu jako minimum, to vám říkám z vlastní praxe. Jo. Vysvětlím později, proč, jo. Takže 300, 600 dlouhá, to je v pohodě, 300 je v pohodě a výška je tady v tom případě 300. To, co je tady úplně důležitý a zase to není zmíněný ani tady v tomto nákresu, je ten vchod. Jo? Tady to je vchod pro samici vlastně. A tady mají jeho poloměr 150 mm. A jestliže to máme 300 vysoký, tak to znamená, že tato spodní hrana je 15 cm od dna. Jo? To je ten nejpodstatnější údaj, který ani tady není zanesený, těch 15 cm. To považujte jako za minimum. Za minimum a
Teďka vysvětlím proč. Takže to, co vy tady teďka vidíte na tom stolečku, tady ten, to dřevo tam, ten materiál, to je můj matečník v rozloženém stavu. Jo? Je to skládací bednička, když takhle povím. Jo? Má pouze tři stěny, tohle máme dno, tohle máme boční stranu a tohle máme předek, to je to víko, kterým já tam lezu. Proč já to mám takhle rozkládací, jo? Mám to rozkládací z toho důvodu, že představte si, kdybych to měl mít jako bednu, tak mě to bude zabírat prostě další místo někde. Kdežto já, to v tomto rozloženém stavu, tadyhle vidíte, mám takovýhle ucho. A za to ucho já to prostě pověsím na bok králikárny, jo? Tam to mám vlastně uskladěný, když to nepotřebuju, když to nepoužívám. Čili je to vlastně taková plošina, která mě visí z boku na králikárně a když je potřeba, tak se z toho složí v králikárně bedníčka. Nebo respektive složí se z toho ten matečník. Jo? Čili tady máme dno. Jo? Já ten matečník mám poměrně velký. Já vám ukážu rozměry. Tohle máme dno. Jo? Šířka dna je v mém případě 310 mm. Hloubka jo, toho matečníku je 830 mm. A výška stěny je 460 mm. Jo. Čili já to mám takhle velký, je to kvůli tomu, že prostě takhle mi to vychází rozměrově do králikárny, jo, aby to bylo uzavřený ze všech stran, tak to má podmínku, abych já měl ten matečník až na konec. Jo. Jinak takhle jakoby až v obrovský jakoby do hloubky rozměry mít nemusíte ani na výšku. To je zkrátka podle toho, v jakých rozměrech máte kotec. Tak. Teďka jdeme k tomu zásadnímu. Jo. Ty základní rozměry, ty už všichni známe. Jsou psaný nějakých, já jsem říkal, minimálně těch 300 mm. Jo. A dílka tam je nějakých 600, jo? Tu výšku to už je individuální. Tak, proč tyhle rozměry, jo? Podmínka je prostě, představte si, že tohle máme teda dno, jo, ta samice nám sem vleze, a ta samice, když tam vleze, tak ona je široká, je velká, jo, je velká. A ta samice musí mít dobrou možnost se v tom hnízdišti otočit, jo, to je prostě podmínka. Jo, ona tam musí se mít možnost nějaký manipulace, protože ona tam staví hnízdo a tak dále. Aby vám nešlapala po mladejch a tak dále, tak prostě ta králice se tam musí nějakým způsobem otočit. Další věc je ta, že králice si udělá někde hnízdo, jo, dejme tomu, 8 mláďat, jo, to máte takovýhle hnízdo ve finále, když to pak trošku povyroste. Jo. Takže ta králice má tady má zadní nohy, tady má přední nohy a pod sebou má mláďata. Jo. Pak se otočí a jde ven. Takže proto ty rozměry takový, jaký jsou, rozhodně je nedělejte menší než nějakých těch 300 na 600. Jo. Další věc je ta, že v tom matečníku musí být, pokud možno, matečník musí být takoby ta nejtemnější věc v kotci, protože říkám, matečník má nahrazovat noru a v noře máme tmu. Jestliže vy zatemíte ještě k tomu králikárnu, jo, dáte tam matečník a očekáváte, že vám samice půjde porodit do matečníku, tak chyba je v tom, že vy máte zatemněnou králikárnu a jí je vlastně jedno, jo, kde ona bude, jestli bude rodit v kotci kdekoliv, anebo si skočit do toho matečníku. Je jí to jedno. Ona prostě potřebuje šero a klid. To má zabezpečit ten matečník. Čili jestliže vy tam dáte matečník do temného kotce, tak nemáte jistotu, že ona vám tam porodí. Na to berte zřetel. Další věc je ten vchod pro tu matku. Pro tu samici. Thank you.
Já to zajistím vrtačkou. Tak, teďka vidíte jakoby složenej matečník. Tady vidíte tu boční stranu. Tady to je vchod pro samici. Jo? Podstatný je to, aby vchod pro samici byl vždycky vzadu v králikárně, protože ta samice si pak bude dělat hnízdo vždycky tadyhle vepředu, jo? V té přední části, kterou vy máte zvenku dostupnou. Čili samice má vchod tady, tady se vleze, tady jde světlo nějaký a ona prostě díky tomu, že tady má nejtemnější místo, tak si ten, tak porodí tady někde v těchto místech, jo? Má se bude cpát co nejvíc ke dveřím. Tak. Takže to je takový pravidlo, to je taková zásada, kterou když nedodržíte, třeba byste udělali fotce tady vepředu, tak vám bude samice vždycky rodit vzadu a pro vás to bude ztrácet na funkcionalitě, jo? Protože když porodí ta samice vepředu, vy máte perfektní přehled nad těma mláďatama. Nemusíte tam nikam líst. Jo? Tak další věc je ta výška, jo? Tady tato výška. Vy samozřejmě ten matečník vystelete nějakou slámou, nějakou podestýlkou, tak nějak přiměřeně, podle toho, jestli je zima nebo léto, teďka v létě toho moc nepotřebujou. A tím se vám to tady ještě zvedne nahoru. Jo? Tady prostě, tady bude nějaká podestýlka, byť třeba jenom trochu, ne mnoho, jo? Ale něco málo tam bude. Čili z 15 cm vy budete mít rázem o 2 cm míň. Jo? Dívejte se, já tady mám teďka 17 cm. Jo? Když tam bude nějaká podestýlka, tak tam klidně můžu mít nějakých 10 z toho. Tak. Proto je podstatný udělat tu přepážku tady, udělat takhle vejš. A proč se ta přepážka vlastně dělá, jo? Je to z toho důvodu, aby samice nemohla vynést mláďata ven z hnízda, protože to, co se často stává, a chovatelé to nechápou, někteří chápou samozřejmě, jo, ale většina lidí to nechápe, nezná to. Říká se, že třeba samice rozhází mláďata po hnízdě. Jo. Ono to je v tom smyslu, to, každý to chápe tak, jako že samice je veme do huby nebo do pacíček ty mláďata a roznáší je po hnízdě a oni pak uhynou, že zamrznou. Jo. Nebo třeba je vynese z matečníku ven, jo, a lidi si pak myslí, že to je prostě špatná samice. Není tomu tak, jo. Ta samice ty mláďata roznese po hnízdě z toho důvodu, nebo i ven z toho důvodu, že prostě mláďata jsou přisátý na cecíkách, jo. A pokud tady není žádná přepážka, tak prostě vám je opravdu vynese ven, jo. Nebo pokud je ta přepážka nedostatečná. Tam v podstatě jde o to, aby samice, když opouští kotec, tohle máme samici, tady máme matečník, jo, a když opouští matečník, tak má mláďata většinou přisátá ještě, takový ty nejsilnější budou přisátý na ceckách, jo. A ten matečník musí být dostatečně vysoký, aby ona, když přeskakuje ven, aby je strhla dolů, jo, aby ta hrana toho matečníku zabránila těm mláďatům vypadnout ven. Já přesto, že to mám takhle vysoký, tak se mně stalo, že zrovna asi včera, myslím, že to bylo, že jedno mládě jsem našel venku, jo. To, že já vlastně to kontroluju, tak a už bylo taky starší, ono už by mu nic se nestalo, že je teplo. Jo, ale kdyby byla zima, tak pravděpodobně podchladne a je po něm. Jo, čili ten bortík se dělá z tohohle důvodu, aby samice nemohla ty mláďata vyníst na ceckách ven. Druhý důvod je, aby když už se začnou rozlejzat, třeba mě se teďka rozlejzají z vedra, jo, z hnízda. Oni se neumí sami regulovat teplotu, malí králíčci, tak se prostě rozlejzají nebo slejzají podle toho, jestli jim je teplo nebo zima. Když jim je teplo, tak se prostě rozlejzají hnízda všude možně potom. A taky jo, taky se mi stalo u jednoho hnízda, že tadyhle jsem měl mezeru mezi zadní stěnou a předkem a taky mě vylezlo na pletivo. Jo. Našel jsem ho, takhle si to celý si to obešel, našel jsem ho až vepředu. Jo. Takže jsem ho dal zpátky do hnízda, nic se mu nestalo. Jo? Já je kontroluju, takže není, jakoby, nemám v tomhle jakoby, takový problém. Jo? Čili to je další věc, proč to musí být vyvýšená tady plocha. Zkrátka jde o to
a zabezpečit to, aby ty mláďata zůstaly v tom hnízdě. A tady tyto detaily prostě nikde v žádné knize popsané nejsou. Pamatujte si, že minimálně 15 cm musí být ten vchod nad dnem z tohoto důvodu. Já to mám 17 cm. Jak vidíte, samice s tím nemá žádný problém, takže klidně to udělejte 17 cm, ona si tam v pohodě skočí, tam i ven. Nemá s tím žádný problém. Jo. Vyplatí se to i oplechovat všechny tadyhle ty rohy. Já to neplechuju, vysvětlím potom dál proč. Tak další, co je důležité vědět, je, že samice tady musí mít dostatečný prostor, jo, pro to, aby ona se tady mohla otočit, aniž by šlápla do hnízda, aniž by nějak šlápala zbytečně po mladých. Musí být prostě to hnízdo dostatečně široký pro to, aby ona se tady mohla otočit a jít ven a tak dále. Když je to tady nedostatečný, představte si, že já bych tady měl třeba, jo, bych se rozhodl neudělat to 30 a udělat to jenom 20 cm, tak podívejte se, jo, ta samice už tady bude mít jenom tolikhle prostoru a ta už se mi tady neotočí, ta tady bude mít hnízdo, všechno to pošlape, to už nejde. Takže já to mám 30, 31 cm, považujte to jako za minimum, co se týká šířky. Jo. Jednak v těch knihách bylo doporučováno, jak jste sami viděli, 40 cm. Tak, další věcí, kterou já můžu na takovouhle věc doporučit, už z vlastní zkušenosti, jsou dvířka. A to dvířka ne takový halabala, jako já jsem tam udělal poprvé, že tady bylo takový jenom na šroubu. To nefunguje moc dobře, je to nekomfortní. Dvířka udělejte tak, aby se vám dobře ovládaly zvně králikárny. Tudíž tohleto já mám předek, jo. Já musím mít dobrý dosah sem na to, abych ty dvířka mohl otevřít a zavřít. Tak to, jo. Doporučuji takhle zašupovací, protože když sami si poprvé zavřete dvířka, chod do toho, tak se tam samozřejmě snaží dostat a pacičkama tady takhle různě to, jo, do toho bubnuje. A není to ono, jo, to, co jsem tam měl předtím, že jsem měl jenom na otočném pantu, takhle nahoru dolů, to nestálo za nic. Čili takhle posouvací dvířka jsou ideální. Tak, proč je dělat? V první řadě proto, protože když vy chcete zkontrolovat mláďata ze předu, tak první, co uděláte, je, že tady to prostě zavřete, jo. Prostě to zavřete a v klidu máte mláďata izolovaný od matky a v klidu je můžete zkontrolovat hnízdo, vyměnit podestýlku, vyčistit tam, udělat tam úklid, jo. Můžete udělat kompletně manipulaci a zpátky tam pustit samici, až vy zase budete chtít. Jedna věc, je to velice důležitý. Já mám třeba jednu samici, která je agresivní, kort teďka s mladejma je agresivní, je to agresivní samice, ta kouše, ještě mladý neměla nic a prostě kousavá agresivní samice, jo, nelibá. A s ním mám fakt problémy, s ní se musím prát, já tam dvířka u ní nemám kloudný, takže to tam řeším, nechtějte vědět jak, jo? Se samicí se peru, protože ona mi přeskakuje tam a ven a špatný, jo. Tak další věc je pozitivní je v tom, řídit tý samici vchod, nebo řídití vstup, kdy ona má kojit a kdy ne. Pamatujte si, že zase se to nikde nepíše, samice králíka jakoby kojí jednou denně. Jo? Ona stejně pak už jakoby většinou mlíko nemá, a, nebo jestli má, já nevím, jo? Ale zkrátka naučte samice kojit jednou denně a to tím způsobem, že jednou denně pustíte dovnitř. Možná, že první dva dny se jí to nebude úplně líbit a bude se tam snažit dostat. Většinou to je tak první den, jo, takový ty snahy. Pak pokud to máte dobrý dvířka, že se jí to nepodařilo otevřít, jo, to už pak máte zase problém, tak ono jí to přejde, jo, velice rychle. Jo. To si zavřete a hotovo. Naučte je teda
krmit jakoby jednou denně, pokud na to teda sami vy máte čas, jo, že třeba každý ráno nebo každý večer. Já si myslím, že to není zase takový problém, aby vy jste šli na 10 minut, tady otevřeli králici dvířka, aby tam měla vstup a mohla nakrmit. A řeknu vám, co tím všechno získáte. Získáte s tím absolutní kontrolu nad tím, co se děje v tom hnízdě. Jo? Králice se naučí krmit v režimu. Jo? Oni už pak jsou připravení na to, až vy jim tam ráno nebo večer, jo, podle toho, jak je naučíte, až vy jim tam ráno nebo večer půjdete a otevřete ty dvířka. Samice tam okamžitě většinou skákají, no některý třeba ne okamžitě, některým to třeba 3-4 minuty trvá, ale skočej a jdou kojit. Jakmile nakojej, což trvá většinou tak 5 minut, tak jdou ven a pak už můžete zavřít a pak až další den tam můžete vpustit. Získáte s tím to, že vy máte celý tenhle ten proces pod kontrolou. Vy víte, že nakojila. Vy podle mladých víte, vidíte, kolik má mlíka ta samice, jo? Podle nafouknutých bříšek. Vidíte, že nakojila všechny králíky. Nebo můžete to zkontrolovat. Protože všechno to máte tamhle krásně přístupný zepředu. Samice, když odejde ven, tak vy vidíte, že žádný nevynesla na cicku. Jo? Že prostě ona vyleze ven a vy máte všechny v hnízdě. Pokud jsou nějaký rozhozený, tak to hnedka vidíte, můžete se rovnat zpátky do hnízda, což já doporučuji dělat. Jo? Jo, když jsou třeba poházený potom, tak kouknete a pozbíráte je, dáte je do hnízda a víte, že jsou zabezpečený, jsou v klidu. Mateční zavřete a ty mláďata tam takhle zůstanou až do příštího dne. Jo? Kontrolu nad nima máte pouze vy, sami se tam neleze. Tím, že tam neleze, tak tam nekálí, nedělá tam nějaký blbosti s hnízdem, jo, nechodí se tam nažrat po destýlky, nemočí tam, jo, protože může se stát, já tady takovou samici mám, já jsem ji sice ještě neukazoval, je to zrovna ta agresivní, tak ta má teďka perfektní zvyk, že tam chodí, prakticky tráví spoustu času matečníků, já vždycky, když otevřu, abych viděl, co tam dělá vlastně, tak se tam krmí. A jelikož je tam dlouho, tak je jasný, že tam i kálí, i močí. Je to zbytečný, aby se tohle dělo. Z hygienických důvodů je to prostě pro vás jakoby ztrátový. Jo? Prostě pak musíte tu podestýlku měnit častěji a tak dále. Čili zavřít a hotovo, ta samice tam fakt nemá co dělat. Jo? Ona tam pak už chodí maximálně jenom ruší mláďata, který se zbytečně přisávají, ona už je nechce krmit většinou. Výjimky potvrzují pravidlo, jo. Ale říkám, to záleží na tom režimu. Vy nastavíte režim, na ten režim se ta samice zvykne a takhle to prostě už jede. Jediná nevýhoda je v tom, že vy každý ráno nebo každý večer ten matečník ji musíte na nějakou dobu otevřít, což je, já nevím, otevřete všechny matečníky a za 15 minut budete zavřít, jo. Přitom zkontrolujete hnízda, zkontrolujete mladý, všechno máte pod kontrolou. Minimalizujete tím ztráty. Prostě perfektní. Pro mě zemi perfektní tohle. Já musím říct, že to zavírání, já jsem takhle důsledně ještě nepraktikoval, já jsem to teďka celý sledoval, jak to funguje. A praktikovat to chci, jo, a budu, jo, protože to je prostě perfektní záležitost. Máte to fakt pod plnou kontrolou. Tak, co k tomu ještě dodat? V zásadě si můžete udělat matečníky dle libosti, jo? Proč já to mám takhle, to jsem všechno vysvětlil. Můžete se tím inspirovat, nemusíte se tím inspirovat. Ty podstatné věci jsem vám vysvětlil, proč a jak. A jaký to má smysl, jo? Ještě chci dodat, jo? Tadyhle k mýmu matečníku, já tady mám jeden takový diskomfort, který se mi teďka v létě projevil. Tím, že se mi mláďata z vedra rozlejzají po celém kotci, nebo po celém matečníku, jo, ona si třeba, jo, ještě dvě věci, jo, jedna. Samice si udělá hnízdo tadyhle u kraje. Je dobrý hnedka první den, při první kontrole, to hnízdo přesunout třeba někam semhle, jo. Zase jde o to, ta samice, když jde kojit, tak ona si je přeskočí, tady má přední packy, tady má zadní packy, tady má hnízdo a tady kojí. Všechny se okamžitě nakojí. Když máte ty mladý tady hnedka z kraje, tak tam už má ona problémy, aby je nakojila. Jo? Tam opravdu už se pak musí šrocovat takhle na stranu.
pokud byste měli široký, jakoby mateční těch 40 cm, tak tam problém nebude. Jo? Já tady v mém případě, že mám 30 cm, tak to hnízdo jí opravdu dávám sem, jo? Aby mezi předníma tlapkama a zadníma tlapkama prostě tam měla hnízdo a tam je pěkně pokojila. Jo? Jakmile se vám patrubič opustí hnízdo, vy to zavřete, zkontrolujete, jak to vypadá, jestli jsou všechny v hnízdě, když nejsou, pozbíráte ty, co se vynesly na cecíku, tak ty pozbíráte a dáte je zpátky. Nevýhoda tadyhle toho velkého, hodně dlouhého matečníku, jo? Já ho mám takhle dlouhý, protože to mám šířku králikárny a zadní stěna té králikárny mi dělá zadní stěnu matečníků. Tak nevýhodou je to, že je to tak akorát na to, abych já se tam natáhl. Je dobrý matečník, ten můj určitě, ale myslím si, že to je vhodný do jakýhokoliv matečníku, vybavit ho takovým podtácem, jo, který vy můžete tady chytnout, vytáhnout, celý ten podtác i s mláďatama. A ty mláďata jo, kontrolovat tak, nebo mít to i takhle při ruce. Další jakoby plus tadyhle toho, když tam dáte nějaký takovýhle podtác, tak je ten, že je při čištění. Jo? Vy když budete mít třeba na jeden matečník dva potáce, jo? Plastový, v žádném případě ne kovový, jo? Aby nepromrzali, tak vy když budete mít dva identický potáci, tak vy prostě jedno hnízdo vytáhnete, přehážete mláďata do druhého hnízda, kde už máte seno a tohle podestýlku a jenom vlastně vytáhnete jedno a dáte druhý. Jo, nemusíte se s tím nějak jakoby hrát. Pak ten plastový podtác prázdný, jo, vyčistíte, vypláchnete, vydezinfikujete a je připravený na další použití. Čili tohle to já mám ještě v plánu. Ještě to nemám realizovaný, protože jsem nesehnal podtáci, zatím se schádím, jestli se dá něco koupit za rozumnou cenu nebo nedá. Jo? Takže tolik asi k matečníků. Já myslím, že jsem opravdu už vyčerpal všechno teďka. Jestli někdo měl špatné zkušenosti s matečníkama, tak by už teďka měl chápat, proč se mu tak dělalo, protože většinou ty špatné zkušenosti vyplývají z toho, že ta samice ty mláďata vytahala ven, jo, a neví se proč. Jo. Tak to jsem zmínil, vytahala je na ceckách a vytahala je proto, protože tady tento vchod byl příliš nízko. Jo. Tady to má prostě sloužit proto, aby ty mláďata se strhly a spadly do toho matečníku zpátky, aby zůstaly tady, aby samice nemohla vyníst ven, jo? Tady tak, co to vidíte názorně nakreslený. Takže minimální výška tadyhle toho je 15 cm od dna. Já v mém případě to je 17 cm. 17 cm a žádný problém. Takže to je asi všechno. Tak jestli jste dokoukali až sem, tak se mějte pěkně.